Skautské stopy v Uherském Hradišti aneb od kmene Řvavých k Psohlavcům. To je název výstavy, která od 24. dubna v kině Hvězda sleduje skauting v Hradišti od jeho prvopočátku až po současnost. Organizátoři se tak připojili k oslavám kulatého skautského výročí. Toto hnutí, které si klade za cíl učit mladé lidi soběstačnosti, morálním hodnotám i tělesné kondici, funguje v Čechách a na Moravě už 100 let. V Uherském Hradišti začal skauting o něco později, než v rámci celostátní organizace. Ta začala v roce 1912 v Uherském Hradišti až v roce 1920. Základy uherskohradišťské organizace položil Bohumil Šupka. Rozvíjela se až do roku 1940, kdy nastal její první zákaz. Nacismus vystřídal o 10 let později komunismus a než se skauti zbavili jednoho diktátorského režimu, už nastupoval druhý a s ním druhý zákaz. Ti lidé přešli do Sokola, spousta těch lidí se angažovalo v rámci slováckých kroužků, spousta členů Hradišťanů vlastně se rekrutovala z těch skautů, kteří vlastně byli předváleční a těsně pováleční. Takže to je náplň, která byla, dá se říct, do toho roku 1968. V roce 1968 tu krátkou epizodku se všichni skoro zapojili vlastně do reorganizace Junáka, do jeho obnovení. Bohužel velice rychle to zase skončilo. Skauti se ale jenom tak nevzdali a rozhodli se dál pracovat s dětmi, tentokrát pod hlavičkou pionýrské skupiny Psohlavci. Název jim zůstal až do dnešních dnů. Ty jsou pro sdružení podstatně příznivější. Středisko má přes 290 členů, kteří pracují v 6 oddílech, v 5 dětských a jednom old skautském. Současným vůdcem je Jiří Kamas. Uherskohradiští Psohlavci se sice potýkají s nedostatkem vedoucích a aktivních pokračovatelů, svým hodnotám ale zůstávají všichni věrní. Ty myšlenky jsou vlastně taková, dá se říct, rovnosvornost bratrství, kdybychom to tak řekli. Čiže je to vychovat jedince, který je naprosto soběstačný, který zná své morálně volné hodnoty, který je ochoten pomáhat druhým a je schopen prostě převzít na sebe zodpovědnost právě ve formě třeba toho vedení nebo nějakých funkcí a podobně. Oslavy z tého výročí českého skautingu pokračují i v následujících dnech. Uherskohradišťské kino připravuje v neděli 29. dubna od 2 do 5 hodin pásmo skautských filmů. 12. května se uskuteční jamboree v areálu klubovny u Moravy a 15. pak slavnostní ukončení výstavy ve foyer Hvězdy.